Tyhle španělský zavíráky si tady budeme představovat často. Přitom se bude měnit jenom barva střenek, někdy tvar čepele a někdy velikost, protože to jsou přesně ty věci, které je od sebe odlišují. Jinak jsou si velice podobný. Tohle je ta menší verze se spearpoint čepelí a střenkama z kokobolo, tuším. Velice tradiční zavíráka, já už jsem to tady asi zmiňoval, že se divím, že se podobných zavíracích nožů nedělá víc, protože to je takovej tvar, který člověka hned napadne. Přitom opravdu podobných nožů na trhu moc není. A Kudman s nima přišel až v podstatě nedávno. Další věc, kterou tady zmiňuji po každý, je to, jak si ve Španělsku poradili s pouzdrama. To se zatím skoro žádný firmě nedaří. Ani těm nejvyhlasnějším.